Zdravím vás u parodie na zimu. Ne celou parodii, to se zmrdí. Počkejte, teď jdu já, jo. Co mi až mě, toč mě. Jdeš, pojď. Já hodím hubu, vůbec tak, ty vole, pičo. Jako pevně. Je to dobrý, hele. Ty vole, já nevím. Hej, dáme strážku. Jo, dáme strážku, já půjdu tady, má. Tomáš půjde tam, já půjdu tady. 3, 2, 1, teď. Pičo, kurva. No, prdele, jo, pičo, Tomášu, mě to hajzlo. Kurva, hele, tady praskl led a kurva. Do řiti. Dobrý. Hele, led. Hajzl jen. Dobrý. Píčo. Nic nedělejte. Teď, já mě září slunce, vole, vidím hovno. Hej, já to dám na ten svůj nový YouTube kanál. Jo, já taky, jo. Já tam hodím taky toto video. Tak jo, a teď, hej, budeme prostě natáčet srážky vše. Teďka bude to. Jo. Včera jsme, počkej. Tobe. Včera jsme tady tento let rozbili, že? Teď to tady zavrzlo a tady to klouže jak prase. Úplně nejlepší. Hej, rozbijeme tady díru, dáme tady těch dír prostě. A bude to natáčet, jak tady padáme. Myslíš, že to bude točit? To vidím hovno. To točí do země, ale. Ne, točí to aj to. Jak ti utekl, vole. To mám úplně zasraný mobil. Taky. No, vidíš, co děláš. No, vidíš, co děláš. Jo. Jo, vidíš, co děláš. Jsme tady u domova důchodců. Aspoň něco. Tak třeba semka to dáme. Ej, ale víš, že je to dobrý, když tady jezdí ty bagry a tady dělají tu džuzlu. A tady to teďka zasněží celý a je to tady úplně super. A dál tam vzadu jsou taky někde. Ty bude nevolat svoji maminku, to ti nepřijde. Jak včera ve zlý. Jo. Bože, no, Bůh tě nepomůže, vole. Pojďte rychle. Taky, tak to natáčí. Ty píčo. Tak já budu... 3, 2, 1, teď. Píčo. No nic moc jako tentokrát. Dáš se jako peje. Je to lepší. Je to lepší? Tak já to zkusím taky jak položit, ale jestli to bude točit hovno. Tak to se stříháme dohromady, a i to tvoje, a i to moje, a dáme to pak na YouTube. Hej, a to od blata, vidíš ty, vole? Já to uložím po šutky. No vidíš, já jsem se to zahledal, vole. Pičo, tady už to teda... Mě zamrzl teďka palec, kurva. Pičo. To už to teda pěkně teda praská teda. Že nemáš někdo kapesní? Ne. Já mám krát to. Já mám na sopele, je. A teď vím, jo? Ne, počkej to. Děkuji. Počkej to ještě. Auto. Pičo. To už jo. Já prosím rovně držet. Ale ty mi dát to tě pičku. Hej, víš co, Tobe, ty budeš točit první část a já natočím teďka, já budu točit druhou, jo? Jo. Takže já teďka vypnu, zatím čus a potom se uvidíme. Já budu natočit vaše srážky a ty Počkej, budeš natáčet jo. vaše srážky. Ty seš jednička, já jsem dvojka, takže toto je teďka tvoje první, toto je druhý. Akorát si teďka točili zaraz, takže to je hovno. A to nevadí. Takže já vám zatím říkám čus a uvidíme se prostě u druhého, takže čau vás.